Máš kamoši na pabajku, představte si to, že ten na pabajku má 10 let. No a jestli chcete nějakou juchajdu a zábavičku, tak se stavte kde, Pinsku? 19.3. v sobotu. Kolik? 8 hodin. A Maňo, kde to je? Kam míříš? Na Hrubou hospodu, právě tam přijíždíme. A jsme zde. Takže, a přátelé, večer vám zahraju na ty svoje asfaltové pleckostroje DJ Džadža, DJ Robiš, DJ Kaluš a DJ Drahoš. Takže na všechny se těšíme a i Gořelka bude. Tak chrest. Nazdar.